to máš do uší. Ježiš. Ale musíš se vždycky nadechnout pusou. Ježiš, ta hlavička. Dělej, jako musíš nosem a nadechnout se pusou. To nejde dobře. Hej, ty vole. Už vás nevidím. Ty mi to nedouší normálně. Pustím ven, hele. Předvážíš bytovku. To nejde vám. Jdem před bytovku tvojí matky. To nedáš držkou. Tak jak to dělají ty lidi. Ukaž to. Ty píčo. To natáčí nebo co zafotí? Natáčí. Cože? A nadechni se pusou. Pojď pořádně, musíš rychle za sebou. To je ruka. Ty, to nejde. Jde. Jo, by to tady utíká. Dělej. A rychle, pojď, dobrý, dobře, ještě.